Koledo, Oldřich Krištofek. Za to, že tolik dárků mám, že teplo je v naší škole, já vím, že nejvíc děkuji vám, stateční dělníci v dolech. Za to, že tolik knížek mám, velkých knížek i malých, já vím, že děkuji tiskárnám a všem, co je tiskli, obsali. Za to, že teplé šaty mám i veselý rukávník bílý, děkuji textilním továrnám a všem, co v nich tkali a šili. Za to, že tolik jídla mám a že stále rostu a sílím, já na ty s láskou vzpomínám, co obilí žili a sily. Za to, že z naší zahrady je kousek světa svěží, děkuji soudruhům z armády, co věrně vlast naše střeží. Za to, že rudý šátek mám, ať se to každý doví, hroucí pozdrav posílám, soudruhu Gottwaldovi. Ať je KSČ! Tak Koleda, Radek Foukra. Za to, že všeho dosti mám, že jsi jak prase v žitě. Volný trh za to může sám, o kapitalismu chci tě. Za to, že pěkný mobil mám, tež počítač jako dělo, já tleskám high-tech fabrikám, těm děkovat by se mělo. Za to, že vodky Puma mám, i Adidas tričko z pruhy. To z tržnice je, povím vám, velebím asijské druhy. Za to, že tolik jídla mám a z masa mám velkou páru, velký dík dneska posílám manažerům Interšpáru. Protože jsme tu v bezpečí, kdo jí pomáhá a chrání, je jasné, snad i bez řečí, je to policie v páji. Že slunce ráno vyjde, tež že voda teče v řece, kdo za to může, povídám, profesor Václav Klaus přece. Uvědomělá koza, dáme krávu do kolchozu, necháme si jenom kozu. Koza křičí ne, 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 já chci do JZD. Nadojila litr mlíčka, stalo se z ní úderníčka.